Pravá 3 dlouhá. 200. Levá 45. 45. 150. Pravá 34. 100 horizont full. Horizont full 250 a brzda pravá 5 nekat. 150. Levá 3 nekat. Levá 3 nekat 200. Pravá 5 odboč. Pravá 5 odboč. 150. Pěkně, pěkně. Pravá 2. 200. Levá 34. Teď levá 34. 150. Levá 2. 100 horizont přes levou 2 a 100 retardér středem. Ten není středem. Není středem. Dobrý, dobrý, pěkně, tady pojď, pěkně, hezky, hezky. 100 horizont, 100. Pravá 23. 300. Horizont full. A za ním 200 brzda, bordel, spole, pravá 5, svině, hnusná kravina, Karel, jo? To je ta pravá 5, svině, hnusná na bordelu. Je to suchý? No. 250, levá 2 dole, pak 100 a levá 5 dlouhá. A levá 5 dlouhá. Teď levá 5 dlouhá. 50 horizont v levý 2, 50 pravá 2. Teď pravá 2, 100 pravá 5 dlouhá. Pravá 5 dlouhá. 100 levá 4. Teď levá 4, 50 a levá 5. A ještě levá 5. A 300. Na konci pravá 5 dlouhá. Pravá 5 dlouhá a za ní 50, levá 34 dlouhá. Teď levá 34 dlouhá. 100 horizont a 200 horizont. Retardér středem, výjezd vlevo. Výjezd pouze vlevo. 100 levá 3. Levá 3, 250, brzda v levý 2, do pravý 7. Pravá 7. Vozí se to, vy? Po prdeli. 150. Levá 4 dlouhá, povolí, je dlouhá a povolí. 150, levá 2 v křižovatce a 50 levá 3. Levá 3, 250. Levá 34. Levá 34, 200. A levá 34, 200. A pravá 4. Teď pravá 4 a 100, levá 3. Je 100. A levá 3 teď. 250, levá 2 přes horizont full, 150 a brzda levá 34. To je levá 2 přes horizont full a 150 brzda, levá 34. Teď levá 34. 300 a pojď 300, horizont full, za ním 150, ještě horizont full a pak je 150, pravá 4. Pravá 4. 150. Horizont dopraví 34. 200. Pravá 2. Teď pravá 2, 250, levá 34. A je tam cíl. A 200. Ještě pojď. Dobrý, levá 5 teď.